Hej Smile, Smile nebo jak se to čteš, to video pro tebe, vole, natočíme tamto. Doufám, že se máš dobře a chci pozdravit lidi z Art, hlavně Lího. Pozdravíme Elitra a Kiska. Kiska, vole, co nejdřív to video, je ti to jasný. A Maredav, já nevím, moc se neznáme, ale hele, zdravím tě, jsi dobrý, jen tak dál, kámo. Jo, a já jdu točit. Ty vole, už jsem to vlastně natočil. Hele, mějte se lidi. Vole, tam letěl i letadlo, víš co, hajčum. Ale máš něco pod okem, vole. Haha, jsem ti vytřel zrak, vole, viď? Hej, už nic, vole. Tak čus.